Tak musím říct, že mě to velice, velice překvapilo. A chvíli jsem se zdráhala. Nejvíc jsem se ještě zdráhala dnes. A to proto, protože jsem dostala jednak nachlazení a jednak současně se mě ozvaly i záda, takže mám dva handicapy najednou. Takže myslím, že to úplně to nejlepší na to, aby člověk byl připravený na tedy takové nějaké špásovné vyprávění. Nemám. Když se mě trošku ptali, tak jsem říkala, že se mě můžou zeptat na cokoliv. Z oblasti spánku tedy. Vím, že jsem tady za spánek. Já si myslím, že jsem zvyklá dost vystupovat nějak jednak na konferencích různých, i třeba v televizi a tak, takže že bych měla nějakou velkou trému, to musím říct, že nemám ani.